Dobrý večer, vážení a milí přátelé, vy, kteří jste přišli sem do chrámu svatého Jiří v tento vánoční čas. S laskavým svolením duchovního správce naší farnosti, otce Ondřeje, mi dovolte, abych vás zde srdečně přivítala. Tento koncert připravilo pěvecké uskupení Kobylský kvartet se svými hosty, se skupinou V hnízdě rej a paní Světlanou Tesákovou. Vánoční čas. Poslyšte, co o něm píší bratři Mrštíkové ve svém Roku na vsi. A byly to šťastné, veselé Vánoce, svátky všech malých i velkých dětí, týden radostného míru a pokoje všem lidem dobré vůle. Nad vesničkou klene se nádherně bledé nebe, osvícené strnulou tváří měsíce. Šťastně vzdychá bělostná země v tichu jiskřivých hvězd. Čisto a jasno je v duších všech věrných, svato a vlídno v srdcích všech, za jednou se nesoucích zvěstí, jejíž písmo zdá se být vdechnuto i do nebe. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Dědinka dýchá za horami skrytá v skromném svém zákoutí. Žlutými světýlky hrají okénka. Osněžené chaty jak stádo bílých oveček tulí se k sobě v milounké přítulnosti rodinné důvěry. Krásná, svatá noci vánoční. Ten přeslavný je z chrám přišel, kéž má být i každý vesel. Radujme se, vesel, vesel, v tomto narození. Radujme se, vesel, vesel, v tomto narození. O, buďme veselí spolu, připijme jeden druhé. Veselme se v tomto narození. Radujme se, veselme se v tomto narození. Aby jsme k vám za rok přišli a vás ve zdraví zas našli. Radujme se, veselme se v tomto narození. Radujme se, veselme se v tomto narození. Thank you.
Cum decore, cum amore, cum splendore, cum ardore, cum vigore, cum calore, voce cantate melodica, gaudio mirilica, magnificate in musica, gaudio cantate melodica, gaudio mirilica, magnificate in musica, gaudio mirilica, magnificate in musica, cum decore, cum amore, cum splendore, cum ardore, vigore cum calore, voce cantate melodica, gaudio mirilica, magnificate in musica, gaudio mirilica, magnificate in musica. Šedé oblohy konečně zas vylouplo se stříbrné sluníčko. Bílo, bělounko všude, na horách, v dolinách, i v hlavě jas, srdce se usmívá. Jak v písně psáno, byli tři, ubozí králové, jak jim bylo zima, do uší, do nechtů i zamodralých, tentokrát opravdu nad celým světem posmrkujících nosů. Nad fialovými obličeji vysoko jim trůnily biskupské, zlatem i stříbrem bohatě poseté čepice. Přes tělo přehozené košile smutně větrem plandaly kolem vysokých, černých jejich bot. Jak uboze třímali skřehlé jejich ruce, vysoké, malovaným papírem oblepené berličky. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinšujeme vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Posloucháš a s rozkoší sleduješ ten zvuk, kterému jsi se učil jako dítě, a jehož poezie tě neopouští ani na sklonku pozdějších let. Čekáš a už stajeným jakýmsi vzrušením si připraven na to, kdyže bílí králové se obrátí přes rameno za sebe a zavolají své věkopamátné, tolikrát už smíchem provázené oslovení krále třetího. A co ty tam, černý vzadu, vystrkuješ na nás bradu? Když dospívali, nakladli koráče do koše, spustili do plechové pokladničky, poděkovali a vyhrnuli se zas do mrazu, do sněhu, z teploučké síně. Mokro hajské pole, hluboko zorané.
potěšení moje. Po něm se prokázal potěšení moje. Potěšení a
až ty půjdeš na soud Boha Pána. Nepomože ti výmluva žádná, až ty půjdeš na soud Boha Pána. Nepomože ti výmluva žádná. Keby nebe za peňáze bílo, potom by tam chudáku nebílo. A že nebe za peňáze není, tam je chudák císařovi rovný. A že nebe za peňáze není, tam je chudák císařovi rovný. Vážení přátelé, v tuto chvíli děkuji Kobylskému kvartetu za milé vystoupení a nyní nastal čas pro kapelu V hnízdě rej. Na internetu jsem se dočetla toto. Vznik hnízda jest datován od prázdnin roku 2007, kdy jej větvičku po větévce budovala ptáčata slétnutá z krajin muziky cymbálové, souboru vokálního a scholy chrámové. Tématem rejů jsou melodie lidové z koutů českých, moravských, slovenských či irských, s barvami world music, etna či folku. Písně jsou proplétány větvičkami nástrojů klasických, tak i etnickými instrumenty. Téměř všechna ptáčata jsou nucena zpívat, někdy i více hlasně. Složení ptáčat bylo již předmětem několika odletů a náletů. Taktéž samotné hnízdo nám tažní ptáci přestěhovali ze základní školy Vrbice do školy a střídavě školky v Kobylí. Cymbal k brnkání perutí zapůjčil obecní úřad Kobylí. Na rejích s nimi občas spolupracují jak místní hudební či pěvecké talenty Jana Otáhalová, dnes omluvena, Bára Grůzová, Michal Lupač, tak i protřelí interpreti Jaroslav Tesák, Kobylský kvartet. Takže ptáčátka, Kobylský kostelík je váš. Byla cesta, byla ušlapaná.
Bílá cesta, bílá ušla pana. Kdo ju šlápal, kdo ju šlápal, Matka Krista pana. Kdo ju šlápal, kdo ju šlápal, Matka Krista pana. Postřetla ju tam svatá Alžběta. Postřetla ju tam svatá Alžběta. Kam ty kráčíš, kam ty kráčíš, sestřička má milá. Kam ty kráčíš, kam ty kráčíš, sestřička má milá. Deep.
jsem práv překročila, jak jsem práv překročila, hned synáčka porodila, hned synáčka porodila. Slyšeli jsme novinu, teď s rychlostí k Betlému. Pojďme, pojďme a nemeškejme. O, zanechme stádo stát, nemáme se čeho bát. Andělovi mocnosti, nebe plné jasnosti. Prospěvujme Bohu s vroucností. Pokoj lidem na zemi, písně Bohu zpívejme, díky jemu vzdávejme, pokoj, radost všude hlásejme. Nakladme si ohňa, až nám trvá do dňa. Co si za tam stálo, pri tom pustom chlebe, co si za tam stálo, a
neobyčajné, co si za tam stálo a neobyčajné. A tak milno beží, až po bůčem pívá. Sám za má narodzic, žádaný mesíjaš. Pojďme mi tam k němu, nechajme ten salaš. Pojďme mi tam k němu, nechajme ten salaš. Děkujeme za možnost vystoupení. Děkuji kapele V hnízdě rej a nyní požádám o slovo duchovního správce naší farnosti, otce Ondřeje. Vážení přátelé, tento koncert je koncertem benefičním a výtěžek bude věnován do veřejné sbírky na obnovu dřevěných křížů v Kobylí. Jak mnozí jistě víte, v současné době probíhá restaurování dřevěného kříže umístěného v ulici Augusty Šebestové a nesoucího letopočet léta páně 1902. Děkujeme vám všem, kteří pomůžete zachovat kulturní dědictví naší obce. Kříž, to je symbol. Otče Ondřej, můžete nám k tomu něco říci? Je to dost zajímavý téma. Ten kříž. Já vás rád tady vidím, vítám vás tady v našem kostelíku. Děkuji za uspořádání tohoto vystoupení, koncertu. Trošku se udělalo ještě jako o Vánocích. Já myslím, že ty Vánoce už skoro skončily, že? Máte taky pocit? Protože asi málo se mi zdá zpíváme koledy. Teď zas jakoby taky mám pocit, že je štědrý večer zítra nebo ještě dneska. Takže mám z toho radost. A co se dotýká kříže, tak možná by o tom vypravit opravdu hodně. Ale když to vezmeme zkrátka, tak od 6. a 4. století vůbec kříž, jako my křesťané, používáme ho tak už skoro naprosto vážně, i když před, na začátku křesťanství ten kříž moc nebyl jakoby vázan, jako nespojoval se s křesťanstvím. Křesťané se báli, že můžou být pronásledováni a taky nechtěli zneúctit kříže. Proto až 12. století začalo už běžně jako křesťanství bylo pod znamením kříže. Ale dříve to byl Ježíš, který to byla malička nejčastěji, nebo veliká soška Ježíše Krista, který vstaje, vstal z mrtvých. Proto možná někdo bude překvapen, ale kříž nebyl vždycky znamením nás křesťanů. Protože dnešní setkání se spojuje s obnovou křížu, které máme
v naší obci a nejenom, jsou různé kapličky, boží muky a spoustu jiných podobných věcí. K čemu to všechno je? Určitě ty kříže, které jsou někdy hodně staré, i malé sošky Panny Marie, ale už vezmeme ty kříže, viděli, kdyby mohli mluvit, možná mnoho by nám řekli o tom ději našich obcí. Mohli by nám vyprávět o tom, co v těch našich obcech, farnostech, našich společenstvích se odehrávalo. Kartuziané mají takové motto, kříž stojí, i když svět se točí. To znamená, že ten kříž, když vezmeme křesťanský, latinský kříž, který je dlouhý, jako to rameno, jo, souvislé pak příčné, tak on jakoby objímá, ten kříž objímá celý svět, celý čas, když to vezmeme takto. A zas ten vertikální význam, to je právě, že spojuje nebe ze zemí. Proto tak dobře víte, ty křížky, které jsou nejčastěji, ony jsou na začátku, když začíná obec, a pak na druhé straně zase tam, kde je cesta hlavní, tak dobře víte, že byly tradice, že když, nevím, možná byly chody, tak vítalo se tam prostě hosty, nebo když byla nějaká pouť, tak taky u toho křížka v těch poutních místech fárař, nevím, starosta vítal putujících poutníků, taky při těch křížkách odehrávala se spousta jiných věcí, například křížek někdo postavil kříž proto, že se něco tam odehrálo, anebo za něco Pánu Bohu prostě vděčí rodina, člověk, nějaký rod. Takže když to tak vezmeme, tak ten křížek není to tak o ničem. On tam prostě byl z určitého důvodu postaven. Myslím si, že dneska my to možná se nedozvíme nikdy, co u těch křížků, jaké události tam byly, ale určitě, když ten kříž stojí tam nějakou delší dobu, tak no, může to být zajímavé vyprávění, kdyby začal prostě mluvit. Proto taky děkuji vám všem za to, že podpořili jste už teď, myslím, u vchodu tam byla kasička, že už podpořili jste právě tento dobrý nápad. Myslím si, že svět nekončí a ty kříže budou zas takovými němými svědky toho našeho života. Proto myslím, že stojí za to, aby byli na tom svém místě a byli krásně. Dobře víte, že teď máme spoustu turistů, kteří jezdí to na kole, to jdou pěšky. Ten kříž vždycky je takovým místem, kde my se zastavíme. Dříve poutníci u křížku se zastavovali, občerstvili se a pak šli dál. Když šel pohřeb, tak zastavovali se, pomodlili se za zemřelého a zas šli dál. Když prostě kluci šli na vojnu, tak taky tam byli i vítáni a taky se s nimi roučilo. Prostě dneska myslím si, že ten kříž, jakýkoliv kdyby nebyl, anebo soška, nebo Panna Maria, vždycky nám přibližuje právě Pana Boha. Člověk si najednou vzpomene na to, že kromě toho života, kromě toho rozměru horizontálního, ještě i ten vertikální. To znamená, že člověk no, vidí celý krásný svět, ale taky člověk najednou si uvědomuje, že ten kříž nás na něco upozorňuje, něco nám připomíná o něčem a taky nám dává určitý směr nebe. To je pro nás jasný. Tam všichni se chystáme, doufám. Já aspoň jo. Já můžu ještě něco přidat k tomu?
No tak já vám ještě jednou chci popřát krásný nový rok. Doufám, že zase budeme se tady potkávat a možná jednou uděláme nějakou bohoslužbu u nově opraveného kříže. Bylo by to hezký, myslím, že není žádný problém, to není. A zase bychom něco zaspívali, povzpomínali a někdo by možná něco řekl, nějakou událost přímo, co se odehrála u toho kříže. Někam, myslím, že by to šlo najít. Klub Přátel historie něco na ten téma řekne, že? Něco tam najdete v archivum svým. Ještě mám něco říct? Takže ještě jednou děkuji. A ještě chci poděkovat všem, kteří nám tady zaspívali, zahrali. A děkuji vám taky za to, že nám to tak krásně dneska vedete. Už? In Bethlehem, hallelujah, unde gaudet.
Jeruzalém. Čas radosti, veselosti světa nastal nyní. Nech Bůh věčný, nekonečný, narodil se z Pány. V městečku Betlémě, v jesličkách na slámě, leží malé pacholátko na zimě. V městečku Betlémě, v jesličkách na slámě leží malé pacholátko na zimě. Čas radosti, veselosti světa nastal nyní. Nech Bůh věčný, nekonečný narodil se z Pány. A protož plesejme, všichni se radujme, pacholátku nemluvňátku zpívejme, a protož plesejme, všichni se radujme, pacholátku nemluvňátku zpívejme. Co jsme všichni lidé říšní radostně čekali, to anděle dnes veselé nám jsou zvěstovali. V městečku Betlémě, v jesličkách na slámě, leží malé pacholátko na zimě. A protož plesejme, všichni se radujme, pacholátku nemluvňátku zpívejme.
Vážení přátelé, program tohoto benefičního koncertu je u konce. Chci poděkovat všem účinkujícím za to, že ochotně vystoupili a nám všem připravili krásný kulturní zážitek. Děkuji také otci Ondřejovi za to, že nám umožnil, abychom tento koncert uspořádali právě tady v Kobylském kostele, a taky děkuji za jeho krásná slova. Nemohu opomenout upřímné díky ani panu Augustinu Havlínovi, který se křížům věnoval v knize Kobylí dědina z roku 2002 v článku Naše kříže a pomníky. Závěrečné slovo před závěrečnou písní, před písní společnou, patří starostovi naší obce, panu Jaroslavu Tesákovi. Děkuji. Dobrý večer, vážení hosté. Já bych vám chtěl popřát v tomto nastávajícím roce všechno nejlepší. Hlavně štěstí, lásku, životní úspěchy. Ať se vám splní, co si přejete. Výborné mezilidské vztahy a hlavně to pevné zdraví. Jinak vám samozřejmě děkuji za dnešní účast na tomto koncertě a za vaše příspěvky, které budou použity na opravu dřevěného kříže. A na závěr, na úplný závěr, si s námi zaspívejte tu naši oblíbenou koledu Narodil se Kristus Pán. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růžek vítek vykvetám, radujme se. Života čistého, z rodu krále, Goliáš obloben, vesel.